Tak, já se omlouvám za prvé, že tady dělám binec ve vašem pořádku, protože mě bylo řečeno, že mám začít v 11, ale já už mám být ve čtvrt na, ve tři čtvrtě na jednu mám být na Kavkách, kde se snad chtějí poprat kvůli tomu Schwarzenbergovi. A možná, že prostě tam budou takový ksichty, že mezi ně nepůjdu, ale jet tam teda musím. A tak se vám omlouvám. Já jsem vám taky, nevím, my jsme hráli, když jsme byli na táboře a bylo něčeho málo a rozdávalo se, tak jsme o to hráli různé hry, nevím, jak vy to máte tady rozdělaný. Já jsem vám přines posledních pár výtisků knížky o Kráde na dračku, která šla na dračku, ono je to před třema rokama, mělo to tři vydání, jmenuje se to Komunismus po Česku. A je to vlastně spíš o tom, co s náma udělal, teda z naší společnosti udělal ten komunismus a pro vás je to asi spíš návod, jak se tomu líbí bránit. Takže teďko nechám, aby mohli něco ještě kecat, budu dost dlouho.
Nerad mluvím. Oni mě špatně slyšejí. No tak budu mluvit o tohle. Já taky špatně slyším, ale sebe slyším dobře. Tak to... Takže já možná, než cokoliv začnu, asi tato knížka vznikla velice zvláštním způsobem. Já nejsem esejista, já to moc neumím. Já spíš, že jo, s divočou zemi nebo nějaký fejetony nebo něco, ale esej, já vždycky říkám, že jsem na to, nejsem na to dostatečně vzdělaný, protože mě strana vláda nenechala udělat ani maturitu, ale jo, to naléhání bylo takové, protože to bylo, já nevím, před 4 roky nebo kdy to tady začínalo být už opravdu takový ošklivý, tak mě řada lidí, a taky z respektu, mě požádali, jestli bych o tom něco nenapsal. A já musím říct, že jsem teda velice tápal. A pak jsem si říkal, že se vykašlu na všechny zákony, eseje, na všechno, a že prostě napíšu to, co dělám celý život, že napíšu na svoji hubu, jak se říká, to, co si myslím a co cítím. A ku podivu se to podařilo, jak jsem zjistil pak dodatečně. A ta knížka měla takovej úspěch, že moje podmínka teda, když to oni začali tisknout, tak moje podmínka byla, že to musí jít na školy. Takže respekt v tomhle to byl úžasný, protože z toho nákladu zadarmo dal 1000 takhle těch knížeček rozdal na školy. No a protože jich pár zbylo, tak jsem si říkal, že taky by mělo pár jich zbejít aspoň na skauty. Takže tady jsem jich pár přines, musíte se o to poprat, nebo to musí nějaký zodpovědný člověk rozdat, do toho už se já plíst nebudu. O tom, co jste o mně četli, a někdy si je mě ze samotného až špatně, jak furt někde něco o mně něco povídá, tak teď zase vyšel další rozhovor se mnou. Takže řadu věcí o mně víte, hlavně ty základní, že jsem teda celkem seděl 10 let a že mojí rodiny byl kdekdo zavřený, ale že to nezačalo už rokem 48, ale že to začalo už předtím, protože jsem byl vychovaný, já jsem se ještě prostě patří mezi ty fosily, který se narodili za první republiky, jo? Takže až to vypadá až neuvěřitelně v roce 2013, ale stalo se. A dokonce se stalo to, že můj dědeček, to taky víte, že byl předseda vlády a takovýhle ty věci, a že naším rodinným kmotrem byl Jan Masaryk. To už samo o sobě vlastně mluví o tom, jakým způsobem já jsem asi byl vychován a že jsem byl vychován především k takové veliké alergii na jakékoliv bezpráví a na jakékoliv omezování osobní svobody, což už za války dopadlo špatně, protože můj táta skončil, teda neskončil, naštěstí se vrátil, ale byl v Osvětimi a můj strejc byl odsouzený k trestu smrti. Tím to neskončilo, můj děda byl jedním,
když byl předsedou vlády, tak byl nebo předsedou Národního shromáždění, tak byl za stranu republikánskou agrární, to znamená stranu pravicovou. A oni, ostatní strany, se dohodli během války, že tuhle tu stranu, která vždycky všude vedla, měla svoje ministerské předsedy, že takzvaně nepustí k lizu, jak se říká. Takže když čas oponou trhnul v 45. roce, tak komunistická strana Československá obžalovala mého dědečka z kolaborace. V tom smyslu, že dostal svatováclavskou orlici, že byl v předsednictvu Ligy proti bolševismu, že byl v předsednictvu, já nech se to jmenoval, Národního souručenství, takový ty profašistický organizace. A tehdy tohleto obvinění stačilo, aby ho zatkli a odvezli na Pankrác. A to bylo v době, kdy tam seděl Karl Hermann Frank, tak si dovedete asi představit, jak se s těmi ostatními, co tam přišli jako kolaboranti, jak se s nimi zacházelo. Takže mému dědovi tam prošlápli břicho, pak o dva roky později na to umřel. Ale mezi tím se konal proces, kde samozřejmě, ač nerad, musel svědčit i prezident Beneš v jeho prospěch, protože celou tu válku byl můj děda ve spojení s Londýnem a podporoval partizány a tak dále a tak dále. Nikdy v těchto organizacích nebyl. Říkám to proto, protože to je spojený s tou knížkou a s tím názvem té knížky Komunismus po Česku, protože komunistická strana byla odsouzená k tomu, že se musela veřejně mému dědovi omluvit. A jakmile se komunisti musí za něco omlouvat, víte, jaký s tím mají posledních 23 let pořád problémy, že se ještě furt jim nepodařilo omluvit za ty vraždy a mučení a všechno tohle. Takže tohle to oni neodpouští a my jsme to teda jako rodina jsme to schytali. Můj táta si šel sednout už v 48. roce na podzim. Měl úžasný rozsudek, ten vám musím říct. Bohužel mi ho STBáci ukradli, já jsem ho měl v rámečku, když mě podruhý zatýkali. Můj táta byl advokát a v tom rozsudku bylo napsáno, že JUDr. Karel Stránský se choval tak opatrně, že mu nebylo možno nic dokázat a proto se odsuzuje na 2 roky tábora nucených prací. Což stanovilo samozřejmě základ celého vztahu rodné strany k naší rodině, který, že jo, v zápětí si šel sednout teda můj brácha, který byl korespondentem United Pressu a byl odsouzen v té skupině s Jiří Buchou. A já jsem šel teda jako poslední, ale seděl jsem za to jsem měl čest být nejdéle v base. Předevčírem jsem si vzpomněl, protože já na to zase takhle až moc nemyslím, předevčírem jsem si vzpomněl, že to bude příští týden 60 let, co mě zatkli. Je to neuvěřitelný. A tak, a já prostě, tohle to jsem všechno vám radši řekl hned na začátku, že těch motivů, které jsem k tomu měl, abych k tomu něco řekl za sebe a za svou rodinu, bylo X, ale já jsem je nakonec nepoužil, protože je to takové až příliš osobní. A moje skautství i jiní lidé v kriminále mě vyučili v jedné věci, kterou já všude se snažím předávat. Poslední, který mi to řekl, byl básník Jan Zahradníček, s kterým jsem seděl na Pankráci a který mě nachytal krátce po tom, co se mě odsoudili a co hlavně jsem byl ve vyšetřovací vazbě, kde teda z nás řezali řemeny a tak. A já jsem byl, no mě bylo 21 a půl, když mě zatkli, takže já mě bylo něco přes 22, když jsem byl odsouzen. No a já bych býval jim tehdy řezal hlavy. Já byl tak plný nenávisti a touhy se jim nějakým způsobem pomstít a tenhle evangelický člověk, Honza Zahradníček, který byl
Nejenom, že měl hrb vzadu, měl hrb vepředu, 100 000 dioptrií, nemocný člověk, ale díky své víře plný slunce. On prostě s obrovským smyslem pro legraci. A jednou si mě vzal stranou a říkal Jiříku, on říkal Jiříku, já nerad radím, víš, protože každý toho má plný zuby, ale já to na tobě pozoruju už delší dobu, já ti to říct musím. Musím ti říct, že čím dřív se zbavíš té své touhy, se pomstíš té své nenávisti, tím líp pro tebe, protože první obětí bys byl ty sám. Ono z dálky těch 60 let, jako když jsem před chvilku, už to teďkon zní jako fráze a floskule, ale já to tehdy taky jsem si hned nemohl přežvejkat, jakože teda on mi to řekl a já druhý den od 12 hodin, že už nebudu nikoho nenávidět, to nejde prostě. Mě to, chvíli mi to trvalo, ale musím říct, že v okamžiku, kdy jsem to přijal, tak se mi ten kriminál snášel mnohonásobně líp. A je o mě známo, že jsem takový velice tolerantní člověk, dokonce jsem 13 let byl prezidentem Českého penklubu a když se tady konal v 94. roce Světový kongres penklubu, tak každý ten Světový kongres musí mít jakési heslo nebo motto. A my jsme měli spisovatele a tolerance, takže jenom abyste věděli, že jsem to cpal všude, kde jsem mohl. Pak jsem na to doplácel samozřejmě, ale starý koně už nikdo k ničemu jinému nenaučí, než to, co umějí. Tak. A já samozřejmě ještě, navzdory tomu, že teda nejsem tady nejstarší, jo, tady vidím bratříky, kteří jsou starší než já, tak se tady nebudu vytahovat, že jsem nejstarší, ale přesto přeze všechno už patřím do té skupiny, která má právo si nepamatovat, ale já se snažím si pamatovat, takže když budu něco říkat, tak kdyby vás kohokoliv něco napadlo, tak zdvihněte ruku a zeptejte se, já ještě dovedu takzvaně udržet myšlenku, jak se říká. K tomu musím říct historku o Karlovi Schwarzenbergovi, že když byla ta první Topolánková vláda, tak já mám takového přítele politologa, který je ještě starší než já a na celý se dívá s takovým obrovským nadhledem a my jsme se potkali. A já jsem říkal, Josefe, co tomu říkáš? A on říkal, no jsem na to velice zvědavý, protože z té vlády umí udržet myšlenku akorát Karel Schwarzenberg. Takže ono to pak podle toho vypadalo. No. A když už jsem zmínil toho Karla Schwarzenberga, tak já teďko mě opravdu, a ještě se teďko možná kvůli němu půjdu prát do té televize, mě opravdu v tomhle tom odmítám být jakkoliv objektivní a všechny vás musím poprosit, abyste donutili všechny kolem sebe, aby šli toho Karla volit. Protože opravdu, já jsem se toho účastnil samozřejmě, byl jsem také v té mlýnské kavárně, někteří vás tam, mě tam určitě viděli a já když vím, protože tu zkušenost mám, čeho všeho je ten Zeman schopný, tak na mě jde hrůza, kdyby to vyhrál. Tak proto je naše povinnost udělat pro to všechno. Sami dobře víte, že kdybych vám každému se podíval do vašich dušiček, tak byste všichni museli přiznat, že jste tomu moc nevěřili, že se dostane do druhého kola. Já měl tu výhodu, že jsem považován i od svých nejbližších za idiotského optimistu, který například celých těch 42 let byl přesvědčený, že se dožije svobody, tak jsem byl přesvědčený, že ten Karel se do toho druhého kola dostane
A pak jsem říkal, no a dál už přemýšlet nebudu. Důležitý je, aby ten můj optimismus měl pravdy. A víte, jak to mý ego se nadouvalo, když to včera se tam dostal. Jsem se vznášel úplně. Takže vás prosím. Nejenom vy, u vás je to jasný. Vy musíte, protože jste škouti. A on je škout. Ale musíte ty kolem sebe. Když to jinak nepůjde, tak klackem přinutit. Tak. No ale to všechno souvisí s jednou věcí a to souvisí s tím komunismem. Já už nebudu do toho zatahovat sebe, aby z toho jako nějak jste neměli pocit, že je to moje osobní, jakási můj osobní antagonismus k tomu komunismu za to, že ublížil mě a mé rodině. Ne, já jsem se scházel neustále s těmi obětmi těch komunismů a kdo jste čet nebo viděl nebo z divočou zemu, tak víte, že jsem se snažil, jsme se snažili, protože v tom má nedílnou, má jako podíl má na tom poloviční Hynek Bočan, aby to bylo maximálně objektivní a hlavně maximálně pravdivý. A takže já jenom chci, abyste, hlavně ty mladí, aby věděli, čím se bránit, ne jako co. Všechno se stalo, ale čím se bránit? Vy samozřejmě intuitivně to víte všichni, ale to, co oni se rozhodli tady udělat v té zemi, to bylo už dlouho, dlouho předtím připravované. Už to, samozřejmě my jsme takovej, ono to furt pokračuje dál, já jsem se už taky v těch svých fejetonech občas jsem se do toho pouštěl, protože my, když někdo řekne, já vás všechny zavřu, abyste dali pokoj a pak vás pustím a budete rádi, že se mnou budete spolupracovat, tak se jim smějem. Ten Gottwald za té první republiky, když byl 14 dní pryč a zdůvodňoval svoji nepřítomnost v parlamentu tím, že byl v Sovětském svazu, tak se ho tak jako říkal, co jste tam dělal, kolego? A on říkal, no já jsem se tam učil, jak mám zakroutit krky. A všichni se smáli. Všem to bylo k smíchu. A to je bohužel u nás, že my jsme takový nadvěcí. Mě dokávat nám někdo nezačne šlapat na ta kuří oka, kdy už je samozřejmě pozdě, tak si furt máme smysl, máme spíš sklon to zlehčovat. Sami o mě dobře víte, a teď jste se o tom zase mohli přesvědčit, že já většinu věcí neberu vážně. Že pokud můžu naopak se vlastně snažím některé věci zlehčovat. A mám taky zkušenost, že jo, ta moje rodina pořád mě doporučuje, abych si vzal ochranku, protože se do nich strefuju, kde můžu samozřejmě. Počínaje panem prezidentem. Takže, tak já jenom jsem sem přišel, abych vás nevaroval, to už je jako za prvé to pozdě, a za druhé jsem na to starý, abych někde vykládal nějaké rozumy, ale myslím si, že někteří z vás se třeba divějí, cože se to s námi stalo, když jsme byli takový skvělý národ a tak jako nám to všechno šlapalo, cože se s náma tohle to všechno mohlo stát. A tady v té knihe, já vám, je to 40 stránek, já vám ji nemůžu tady přečíst. A tam je vlastně je o těch kořenech, jak se to stalo. Jak ti komunisti vyučení sovětským komunismem a německým nacismem do toho dali ještě ten český fištrón, který je vždycky v těchto věcech velice důležitý. A začali nám teda, začali tím, že, a proto jsem rád, že teda ti skauti se pořád rozrůstají, že to začali u těch nejmenších, že začali teda ničit ty dětské duše a ten jejich nátlak byl tak obrovský, že tomu většina rodin podlehla. Já o mě se taky ví, teďko už bohužel nemůžu moc, protože jsem loni málem umřel, tak mě to ty doktoři zakázali, ale já jsem celých těch 20 let jezdil na školy si povídat se studenty o tom, co se stalo. A dvě otázky tam vždycky přišly. Ta první byla taková, ta se vám taky bude zdát, taková jako, že
vlastně legrační, že když jsem začal vyprávět o tom, co se těch pár věcí jsem tady, jak nás zavřeli, a ty koncentráky, že jsem 6,5 roku fáral na uranu, já nevím co všechno, tak vždycky se někdo přihlásil a řekl, a proč jste se proti tomu nepostavili, proč jste se nezbouřili, proč jste neudělali nějakou revoluci. A já jsem říkal, že vlastně mě nahrávají takzvaně na smeč, protože mě tím už dokazují, že jsou tak svobodní, že si nesvobodu nedovedou představit. A to ještě na začátku byly to přece jenom děti, které ještě chodili třeba, když končil komunismus, tak ještě chodili do školy. Ale teďkon, ti, co už teďkon volili toho Schwarzenberga, ty už se narodili do svobody. Já nedovedu si nesvobodu představit. To byla první otázka, ale ta druhá a přišla vždycky a byla to spíš taková, dalo by se říct, řečnická otázka. Prakticky někdo vstal, přihlásil se a řekl, pane Stránský, prosím vás pěkně, a proč mi doma o tom nikdo neřekl? A vystavili mě vždycky do situace, že jsem jim musel vyprávět o tom, že jejich dědečkové a jejich rodiče museli své rodiny nějakým způsobem živit, museli nějak prostě vypravovat do světa a že museli jakýmsi způsobem s tím ukrutným režimem koexistovat. Že samozřejmě ta koexistence měla několik možností, někteří to vzali jenom jako tu smutnou povinnost a někteří zjistili, že by se to mohlo vyplatit a tam se to začalo dělit. A že prostě ten lékař, který věděl, že mu stačí ta jedna atestace, když si udělá ten vuml nebo co, tak si udělal vuml a skončil s tím. No ale jiný zjistil, že vstoupí do té partaje, že tak už dostane tu a dostane eventuálně i primaria. Je to všechno vlastně v té zdivočelé zemi i na lidech, na který byste si tam sadili, protože ten režim byl tak děsivý, že uměl ty lidi nalomit. No a stala se mi historka hezká, to vám musím říct, že na jedné škole se přihlásilo děvčet, já jsem tohle to říkal o tom živení a tak dále, dědečkách a tak. A ta profesorka dějepisu, která mě tam pozvala na to gymnázium, mě volala asi za týden nebo za 10 dní. A říkala, pane Stránský, prosím vás, já vám to jenom říkám jako informaci, abyste si nemyslel, že vás z něčeho chci obviňovat. A tohle to děvče, který se vás zeptalo, tak pak přišlo domů a v neděli, když se scházela celá rodina, tak se zeptala dědečka, proč jí doma nikdy nikdo neřekl o tom, že pověsili Horákov a takovýhle ty věci. A dědeček stala a dal jí přes držku, protože to byl bývalý člen UV, že jo. Což ona taky nevěděla samozřejmě. A byl to prostě pro ní dědeček. Ono v tomhle tom jsou vždycky skryty takové ty... Je to, opravdu je to k smíchu, ale jsou tam skryty tyhle ty vnitřní tragédie těch rodin, který dopadly tak, že polovina rodin byla třeba zavřena a ten režim se na nich strašlivým způsobem mstil. Já jsem i v mé tvorbě se to odráží. My teď budeme točit s Bočanem takovou jednu moji novelu, která se jmenuje Pikny, která je taky vlastně poctou a poklonou všem těm ženám těch zavřených muklů, které na tom byly vlastně daleko hůř než ty muklové sami, protože ty na těch lágrech a ve věznicích si jako kaubojové mohli o sebe opřít zády, kdežto ty ženy a matky, ty na to byly sami a ten režim se na nich strašlivým způsobem mstil a nutil je do těch rozvodů. Taky jsme to dali do té zdivočelé země, protože chceme, aby se to zachovalo, že jo. A to všechno jsem se já snažil, ty kořeny toho, s takovým jakýmsi nadhledem, jsem se to snažil napsat tady v té knížečce, protože v okamžiku, kdy, ta knížka je hlavně o tom, že v okamžiku, kdy
se komunisté v této zemi zmocnili vlády a zmocnili moci hlavně ve všech těch stupních, tak začali dělat to, co vlastně pak, a vlastně to nese do dneška ty svoje výsledky, že začal ten nesmírný tlak podpořený tím strachem, protože zavírali ty lidi, popravovali a tak dále a tak dále. Prostě donutili ty lidi k poslušnosti a bylo jich velice málo, kteří jako neposlušní zůstali. A já vlastně, už mnohokrát jsem taky řekl, že bych nerad, aby měli lidé pocit, že já je nějakým způsobem kádruju a že je kárám za to, že teda ty jejich rodiny podlehly a že kolaborovali a já nevím co všechno. Já naopak vždycky říkám, že já jsem to měl vlastně v životě mnohem jednodušší než tyhle lidé, protože jsem celý život už od svého dětství byl takzvaně stanovený. Já kdybych v kterýkoliv fázi svého života se sebral a šel na sekretariát komunistické strany, že chci vstoupit do strany, tak mě zavřeli jako provokatéra, protože věděli, co jsem já za zločince. Že? Takže to moje stanovení mě vlastně ten život, i když to zjednodušilo, i když to odnášeli moje děti a odnášela to taky hlavně moje žena, ale já to jenom říkám, protože jsem se nikdy neodvážil nikoho soudit, já jsem se jenom snažil to pomenovat nějakým způsobem. Ono je to takové strašlivě nenápadné. Já tam píšu, je tam celá jedna kapitola, kapitoly tam nejsou, ale taková část je o tom, jak začaly vznikat ta soukromá pískoviště těch jednotlivých rodin. Že každý věděl, že vlastně jeho jediná jistota je to rodinný pískoviště, takým si znát se oračky a budou si tam plácat všichni dohromady, ta rodina, ty bábovičky. A dokonce ani se nebudou příliš ohlížet, co dělají vedle ty ostatní na těch svých pískovičkách, protože pro ně jediným zázemím skutečně bylo toto pískoviště a šlo jenom o to se rozhodnout, co všechno udělat, aby jim to pískoviště, to poslední, co měli, aby jim to pískoviště někdo nesebral. A já se snažím v tomhle tom to všechno nějakým způsobem pomenovat. A musím vám říct, že když jsem to psal, tak mě spíš bylo smutno a taky jsem si vzpomněl na toho Honzu Zahradníčka, kterýho jsem jakoby měl za krkem, aby tam jediné slovo nebylo jakýmsi svědectvím o tom, že já si vyřizuju z komunisty svoje vlastní účty. Ne, není to pravda. Já to nepotřebuju. Já vím, co oni jsou zač. Já jenom nechci, aby obzvláště teda ty nejmladší generace, aby netušili, co všeho jsou oni schopni. Já když jsem, bylo to klasika byla, že když televize oznámila, že loňský rok bude takzvaně rokem zdivočilé země, tak pan předseda komunistů Filip řekl, že bude proti tomu protestovat, protože netuší, ale považuje to za velikou urážku a drzost, když veřejnoprávní orgán chce vysílat věci, které jsou od samotného začátku dokonce vymyšlené a lživé. Takže, a to je klasika, že jo? Tím je to daný. Měli byste vidět, kolik jsme dostali teda těch různých anonymů, ale to pak už jako to ztratilo, trošku to i to ztratilo dech. A já jsem rád, že se to povedlo, protože jak jsem jezdil po těch školách, je to trošku taky smutek a není to dobrá vizitka pro různé ministry školství, že vlastně na řadě těch škol do dneška jako jediný dokument o té době mají hranou zdivočilou zemi, která se snaží být teda autentická, ale prostřednictvím těch herců je taková sdělnější, ale je to vlastně, když to vezmete, tak je to smutný. V té souvislosti musím říct taky věc, kterou vy všichni znáte, ale musím ji připomenout,
že když člověk v tísni si jako vymyslel, že začne dělat ty příběhy bezpráví, tak první člověk, na kterého se samozřejmě obrátili, protože si říkali, že samozřejmě musí dostat podporu, obrátili se na ministryni školství Buzkovou tehdy a to je vyhnala. Jestli by jako je nepodpořila v tom. Ale klika byla, že v té době já jsem předsedal fondu, státního fondu kinematografie a že jsem přesvědčil teda tu radu o tom, že jsme jim dali peníze na to, aby to mohli začít a najednou teďkon vidíte, že ty příběhy bezpráví vlastně na těch školách vykonaly neuvěřitelný kus práce a že vlastně taky se podařilo pak ještě, že začalo to Rádio Česko vysílat ty příběhy 20. století, kterých je natočených 750 a dokonce chvilku zase hrozilo, protože Rádio Česko se bude rušit, že teda se zrušením toho rádia se zruší i ty příběhy, tak nejenom já, ale řada lidí se mnou jsme začali takový strašlivý povyk, že teda ty příběhy toho 20. století jsou zachráněné a budou se vysílat dál. Tady jde o to, a proto to říkám, tohle to vlastně, co třeba dělám já a jiní lidé, by vlastně měli dělat třeba i škauti, že jo, protože jsou mladší než já určitě. A já to neříkám, protože už bych si chtěl odpočinout, že už jsem unavený, ale prostě někdy už to nejde. A někdy, bohužel, už teda mě už předchází ta moje pověst, že někam přijdu a už jsou takový na mě naježený, že teda vědí, co ten Stránský, jak jim bude zase všem nadávat a říkat ty strašné věci, což se možná stane dneska, když přijedu do té televize, že když tam uvidím ty, s kterými bych si měl povídat, že se radši otočím a zase odjedu. Tak, možná, že teďkom, protože už mě bolí ústa takzvaně, možná, že třeba někoho z vás by napadlo se mě něco zeptat. Já se mezi tím napiju. Sestra Mary, já bych se chtěla zeptat, jak je možné, že lidé mají tak krátkou paměť a jsou schopni znovu a znovu volit KSČM? No, já teda si myslím, že to je právě v tom, že ty komunisti prostě ty tři generace takovým způsobem zmákli. Já si osobně myslím, a furt do toho buším a pořád to všude opakuju a připadám si už sám sobě protivnej, že všude, hlavně na těch školách, se snažím ty děti přesvědčit, že my jsme si založili v tom 89. roce, už jsme si založili na ten problém tím, že už je to 23 let. A do dneška ani sami před sebou samotnými jsme ještě nikdo si nedovedl udělat jakousi reflexi, zamíst si před tím vlastním právem. Natož teda společnost samotná. Protože proč já bych, herrgott, se tady přiznával, že jsem támhlen, tohlen, když ostatní držej hubu a mají z toho kariéru. To je to, co se právě stalo s tím národem a co nezačali komunisti, to už začali nacisti. Že začali v nás probouzet ty nejhorší vlastnosti a jedna z těch nejhorších vlastností je prostě, že změkne ta páteř. A jakmile změkne páteř, tak pak už to je jako ta modelářská, jako formela prostě. No, pak si nějaký člověk už s tím může dělat, co chce. Takže já jenom odpovídám tím, že je to pořád ten, jak se říká vznešeně latinský circulus viciosus, neboli nekonečný okruh, že prostě dokud si sami neřekneme, co všechno jsme udělali špatně, tak dál budeme všechno dělat špatně. A co je na tom smutného, je, že tady existuje i historická obecná povědomost, že běda národu, který nedovede reflektovat svoji minulost, protože si připravuje vlastně cestu k tomu, aby se dostal do dalšího průseru. Dámy, prominou. Tak. Já bych se chtěl poptat, protože dnešní představitelé vláda, parlament a
senát, proč nejsou tak moudří, aby odrazovali vlastně jak jednají asociálně vůči s těm slabším, ať už rodinám nebo důchodcům, tak tím nahrávají vlastně... To si zahrávali od samotného začátku. A tím potom se snaží volit ty komunisty. Je to, ale zase je to, zase to začíná těma, jak se říká, těma zlomenýma dušičkama a s měklými páteřemi, když se, obzvláště vy, kteří teda už něco taky pamatujete, když si vzpomenete, že vlastně po tom 89. roce nejdřív byli odškodněni STVáci, kteří byli vyhozeni, a teprve až po nich začali odškodňovat mukly. Už to samo o sobě. Ale to nestačilo. Já jsem měl s těmi, a mám vlastně, ono teda už je nás teď jenom pár, ale tehdy nás ještě byla veliká síla. Takže u řady těch muklů, který vlastně žili na té absolutně nejnižší penzi, to způsobilo, že vlastně byli ochotni třeba volit i toho Svátka. Prostě uvěřili těm populistickým kidům tohle z toho blba, který jim říkal, jo, počkej, až já budu, já s nima zametu a vyrostu. Jak to, ježišmarja, já se omlouvám. Jakmile začnu máchat rukama, tak je zle. Takže tam byl už někde ten, tam už byl ten omyl strašlivý, že, a ještě řeknu příklad, který je ještě takový markantnější. Já jsem se v tom kriminále potkal s lidmi, kteří seděli jako politici, byli zavření, jako reprezentanti různých těch partají. A oni, když nás pustili a když vlastně hlavně nastal ten listopad 89, tak tíhle ti lidé ještě nebyli zdaleka tak staří a nemohoucí, aby nemohli ještě nějakým způsobem posloužit. A tíhle z těch lidé byli ochotni jít do té politiky zadarmo a řezat si z těla kusy masa jenom, aby to k něčemu bylo. Že ti ostatní je nepustili, protože tam byl ten nezametený práh a každý měl špatný svědomí. Až mě donutili, že jsem kdysi veřejně teda řekl tehdejšímu premiérovi, nynějšímu, co on je prezident, že se mu vlastně nedivím, že asi by jim nebylo příjemný být třeba v parlamentu a mít neustále nepříjemný pocit, že když potkají tyhle ty lidi, co byli v ty leta v těch kriminálech, že ti lidé se jich můžou kdykoliv zeptat, a kde jsi byl, když hřmělo? No to je lepší je tam nepustit a budu mít svatý pokoj. A to je zase to, co se dělo, že, a já bych to tady, nejsem ekonom, ale mohl bych to tady rozvádět i po té ekonomické stránce, že kdo teda se dostal k moci prostřednictvím té malé privatizace a kdo teda měl ty peníze a tak dále a tak dále. To všechno dohromady sečteno způsobilo, že se teda dostali k moci ty Šloufové a tyhle ty lidé, kteří pak teda dělají kampaň budoucímu prezidentovi. To jsem to krásně skončil. Tak. Nějaký dotaz? Tady Kim, středisko Bratří mašinů. Prosím vás, tady se stále veřejností nese to, že mladí lidé nemají o tyto paměti zájem. Zásadně to není pravda, mladí lidi o to zájem mají. Bohužel záleží hodně často, jaké mají učitelé a co ty učitelé jim říkají. Já sám jsem byl na řadě gymnázií ještě blahé paměti s Milanem Paumerem. Mladí lidi o to měli maximální zájem, všichni do jednoho, kdykoliv jsme tam něco vykládali o neblahém období strany zločinné a zavržení hodné, tak tam bylo ticho, že by byl slyšet spadnout špendlík na zem. Takže mladí lidi o to zájem mají. Čímž pádem se obrátil na skauty. Podotýkám, že to bylo neskautské prostředí, byla to řadová gymnázia, byly to maturitní ročníky většinou, byla to teda i asi dvě osmé třídy
mladí lidi o to mají svrchovaný zájem. Bohužel často říkají, no jo, ale vy jste ten první, který, od kterého to slyšíme, takto podáno. Puntík. Ty asi máš ty zkušenosti daleko a daleko ale větší, ale pochopitelně. Máš pravdu v tom smyslu, že zase to vlastně odpovídá tomu, co jsem před chvíli říkal, že ty děti takzvaný mají o to obrovský zájem a je to vlastně zázrak, protože ti, kdo nemají zájem, jsou jejich rodiče a prarodiče. Že? A jsme zase u toho, co vlastně zlomit třeba, jo, je velice, velice těžké, ale musím říct, že je zase na druhé straně prima. A jsem tomu velice rád a já občas zajedu do toho Ústí nad Labem, kde je na tu Purkyňovu univerzitu, kde je skvělá katedra dějin, tak tam jezdí a já si s těmi budoucími kantory povídám. A říkám to, protože je prima, že už na těch školách jsou mladí kantoři toho dějepisu a ty už jako umí s těmi dětmi jako o tom mluvit. Musím k tomu říct taky historku, že zase na druhé straně mě pozvali do gymnázia do Tachova, kde učil člověk, který vyučoval dějiny a společenskou výchovu a těm dětem říkal, že například, jenom uvedu příklad, nebudu to říkat moc, že například STB u nás bylo cosi jako ve Spojených státech FBI. A že teda pohraniční stráž, že byly vlastně prodloužená ruka takhle cítí FBI a že skutečně jenom se snažila, aby se do naší země nedostali zločinci a aby jiní zločinci to, co tady ukradli, neodnesli z naší země pryč. Jo. Ono to takhle, je to ano, je to k smíchu, ale teď si představte, že tenhle ten člověk učí ty děti. Jo. A oni mě zavolali, jestli bych jako se s těmi dětmi nesetkal a neřekl jim, jak to opravdu teda bylo. A já, protože jsem tam měl kamarády, který vlastně to zprostředkovali, tak jsem poprosil ty studenty, vzkázal jsem jim, napsal jsem jako dopis, že než tam dojedu, aby bylo jasný, že ten boj je otevřený, že teda půjdu tomu pánovi po krku, takže mu už napřed zkazuju, že je vůl. Protože to je, k tomu mají ty děti lapidárnějším věcem, mají daleko lepší vztah. No a oni si tam pustili ten můj film, ten Bumerang a ještě takový ten dokument o těch STBácích, který je skvělý. Z nich většina teda říká, že vlastně to bylo, že jsme byli zločinci a že to bylo dobrý. A na konci pak jsme měli teda spolu povídání a já zase prostřednictvím těch dětí a oni z nich vylezli takový ty úžasné věci, že on je zaprvé, že je planá u Mariánských lázní, že byl v zastupitelstvu a že on je členem toho spolku, kterýmu taky šéfuje ten, co se stal teď za Ústí od těch komunistů přes to školství, a nejak on se jmenuje ten plukovník pohraniční stráže. A že jsou teda v tom, jak se jmenuje? Takový je to spolek, moment, já si vzpomenu. Ano, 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 přesně tak. A že oni chodějí podél hranice a zatloukají tam cedulky, kde zločinci, jo, imperialistický zločinci zastřelili nějakého soudruha z pohraniční stráže. Že? No a tak jsme si takhle povídali a představte si, co se nestalo. Tohle toho člověka tam odsaď vyhnali. A nejenom to, že víte dobře, že krajské volby vlastně volali dost komunisti a on kandidoval za komunistickou stranu a tak si to zkazil, že ho ani nezvolili ty komunisti. Jo. Takže taková jsem si udělal, bohužel tady nejsme na Divokém západě, kdybych měl, pak bych si udělal zářez, že jo. Takže nemám žádný zářez. Já nevím, jak bych to udělal. Těch knížek je málo, vy se k ním nemůžete dostat. A Šípek tady, ne, je tady Šípek? Není tady Šípek.
ať se mi ozve šípek a já mu tu knížku, já ji mám v počítači, já ji pošlu šípkovi, aby se to dalo rozmnožit, že byste to dostali. Zase mi za to můžou nadávat jenom komunisti, ale já mám copyright, já si s tím můžu dělat, co chci. Já mám tady takovou spíš osobní otázku, protože ty jsi tady vlastně zmiňoval, že fandíš tak, nebo už od počátku asi Karlovi jako Schwarzenbergovi. Mě by zajímalo vlastně, rozumím, že v tom duelu Karel a Zeman, jakože jako tam je jasný favorit Karel, jako v tom jasná volba, ale třeba proč vlastně ty preference už od počátku takhle toho Karla, když v podstatě je součástí strany, která dle mého názoru je dost asociální nebo vede asociální politiku a prostě myslím si, že tam byli kandidáti třeba i prostě více sociálně a zároveň ne třeba komunisté, a kteří mají čistý štít, například Rojtová nebo případně možná Fischerová. To je my jsme s tím jako leta letoucí jsme s tím Karlem vlastně kamarádi, přátelé, i když taky jsme vlastně spojení takzvaně tou modrou krví, i když on je teda ta nejvyšší šlechta a já patřím spíš mezi ty loupeživý lidi, že? Tak, ale my jsme už předtím spolu o tom mluvili, protože to naléhání na něj bylo veliký, aby šel kandidovat, a jemu, musím říct, se do toho moc nějak nechtělo. Jednak byl taky nemocný, on má ten bypass, že jo, tehdy zrovna s tím taky bojoval. Takže já mám ten pocit, že on vlastně vítězil. Teďkon se dostal do toho druhého kola tím, že nikoho nepomlouval. Že prostě se choval normálně. Že se o něm ví, co je za člověka, protože to není třeba vyvěšovat na všech rozích seznam toho, jak je dobrý. Protože buď to tou fámou kreslit eundo, jak se říká těmi sociálními sítěmi, protože se už teďkon bezpečně ví, že vlastně jemu nejvíc pomohli ti mladí těmi sociálními sítěmi, za což jim veřejně děkuju. A vlastně jsem jim už v duchu poděkoval, protože někdy loni jsem byl na jednom gimplu a tam mě vykládali, že když bude ousko, že oni dovedou zasáhnout, že už jsou tak propojení, že prostě když někde něco půjde takzvaně šíf, jak se říká česky, že prostě dokonce by uměli založit politickou stranu v určitém, aby získali ty patřičný procenta, která vždycky jsou rozhodující v politice. A oni mě řekli, no a jestli bude volba prezidenta, my si s ním taky poradíme. Tak jsem si na ně samozřejmě vzpomněl, že si opravdu poradili, protože já to moc neumím. Já jsem rád, že na tom počítači můžu psát ty svoje knížky a scénáře a fejetony a vždycky to dokonce i někam poslat. Ale jinak to moc neumím. Ale ten internet otevřít umím, takže jsem se musel říct, že jsem se dobře bavil, protože někde i ty poznámky k tomu, proč teda toho Schwarzenberga, byly úžasný. A dokonce si teda myslím, a moc mile mě to překvapilo, já nevím, jestli jste to někteří zaregistrovali, že 2 dny před těmi volbami Věra Čáslavská poslala do novin ten svůj otevřený dopis Karlovi Schwarzenbergovi. A já musím říct, že přesto, že jsme, já nevím kolik, 40 let kamarádi, od chvíle, kdy on se zase začal vracet, tak jsem nevěděl, že ta jeho rodina celá ta léta třeba ze Švýcarska posílala těm zaměstnancům Schwarzenbergského knížectví, kteří pro ně pracovali, který pak vyhodili, jim posílali rentu. Mohli vědět, že teda jednou bude kníže prezidentem, to asi ne. Takže že jsou tam najednou takové skryté vlastnosti, že kdesi platí třeba celou jednu školu, kam chodí se učit romské děti. Já teda říkám cikánské, protože jsem s nima seděl a mám od nich dovoleno říkat, že jsou cigošové. Ale to je najednou řada těchto vlastností,
který by všichni ostatní vycucali do nekonečna, co všechno, jaký jsou dobrý, on o tom vůbec nemluví. A pak se ukáže, že to je dobrý. Jo. Takže já si osobně myslím, že takhle bude taky vypadat ta kampaň teďko. Protože a teďko někdo, 12 hodin za chvilku začínají, ty dva se tam. A to bude, já si myslím, škoda, že u toho nejsem, protože ten Karel bude mlčet a ten Zeman se bude snažit ho urazit. A pak a čím dál tím víc bude zjišťovat, že tyhle ty nablblí urážky, že vlastně potom Schwarzenbergovi budou stékat a nic mu neudělají. Takže já jsem o tom přesvědčený a no, jak jsem už na začátku řekl, no, musíte holt se pustit do kampaně vy, když ten Schwarzenberg to nebude dělat sám. Tak ještě máme posledních 10 minut, já opravdu muset odjet, takže ještě chcete něco ode mě vědět? Tak bratr nahoře, ale křič. Jo, já budu zvlášť. Já mě to přijde, jako kdyby v té naší společnosti, u když mě říkají, že no, to je, ale souhlas, jako vlastně spolu souhlasíme v tom, že nejvíc tohleto všechno, nejenom, že chtějí vědět a chtějí to číst a chtějí to hlavně reflektovat, je ta vaše generace. A to je to, co je mi na tom strašlivě sympatický, protože já se, rád bych se toho dožil, asi se toho nedožiju, ale chtěl bych vidět, jak ta vaše generace ty politiky vyžene z parlamentu. Na to se velice těším, že jich tam zbyde velice málo. A ono už jako to, se to ukáže v těch příštích volbách. To jako, ty už jsou zase, všichni mají ramena, ale ono to dopadne všechno úplně jinak, když jak jsem mluvil s těmi gymnazisty, který najednou jsem si na ně musel vzpomnět, protože oni samozřejmě ty Facebooky a tyhle, oni to umějí, že jo? Takže což Zeman teda neumí, ten z toho musí být, ten už se, to ne, už se nestíhne to naučit. Takže já znovu, vy to jenom potvrzujete, že téhleté generaci já moc děkuju a moc jim držím palce, aby teda to vydržela. Je tam ještě jedna věc, která je velice důležitá. Vy škauti o tom možná toho trošku víte dokonce víc než já. Já na to všude poukazuju, že tahle generace těch študáků, když mezi ně přijdu, tak vlastně najednou vidím, že už ani ten, že nezajímá konzum, nezajímají je takové ty snobské věci, že najednou začínají vyznávat ty hodnoty, které mají jakési delší trvání a mám z toho opravdu velikou radost. Musím, možná, že bych měl říct k tomuhle z tomu historku, která je teda staršího data, ale je hezká. Já to bylo někdy v tom roce, na začátku roku 2009, už jsou to vlastně 4 roky, a přišel jsem na jednu školu a jako v té poslední třetině vždycky já se snažím je donutit k tomu, aby se ptali nebo mi poslali lístky, když se stydí a tak. A vstala taková holčina, oktaváni to byly teda čtvrté ročníky vyšší gymnázie a ona říká, pane Stránský, a co říkáte té krizi? Proto začala ta krize, že jo? A já jsem říkal, no, asi se neptáte toho pravýho, já nejsem ekonom, ale můžu vám říct jednu věc, že si myslím, že to není ekonomická krize, a že to je krize z nenažranosti. A ona říkala, jak to myslíte?
A já jsem říkal, no, já se tady, jak jsem tady chodil, protože já, že, jak vidíte, já, když mi někdo chce pustit tramvaj, tak radši říkám, že jsem 10 let seděl, že radši postojím. Já jsem, jak mezi nima chodil, tak jsem říkal, no, víte co, uděláme zkoušku. Tak tady jsem si vás prohlížel. Já se teďkom půjdu vyčurat a vy mezi tím, než se vrátím, tak se snažte na sobě pomenovat všechno, co máte drahý a zbytečný a sečtěte to. A vrátil jsem se za těch 5 minut ani ne a měli na sobě zbytečných asi 65 000. Tak jsem říkal, no takhle začíná ta krize, už jste to pochopili? Vypadalo to, že jo, ale... Takže já jenom to říkám, protože nechci mluvit do věcí, kterým nerozumím, ale rozumím tomu, co v těch mladých lidech je, že umí rozpoznat, když někdo kecá, když někdo nekecá. Takže taky dokonce i já fosil se snažím kecat tak, abych nekecal. Ještě máme necelých 5 minut, já opravdu pak to musím, ano. No já jsem skoro všude, já jsem v poslední, no to způsobila trošku taky ta zdivočelá země, já nevím, jestli jste to viděli. Já jsem například v pořadu s kardinálem Dukou, já nevím, jestli to někdo viděl, když těsně předtím, než Václav Havel umřel, tak protože spolu seděli na Borech s Dominikem Dukou, tak měli spolu ve věži arcibiskupského paláce měli rozhovor, který se jmenoval Společný výslech. No a Václav umřel a oni si na to v televizi vzpomněli a řekli Dukovi, že by to rádi v tom pokračovali a že si by jim neřekl někoho, s kým by jako byl ochoten si povídat a on řekl, jediný člověk, s kterým jsem ochoten si povídat, je Jirka Stránský, protože jsme kamarádi. A musím říct, že se to docela povedlo. No. Ty ohlasy byly opravdu dobrý. Potom existuje pořad, kde taky mě lámali už delší dobu, já jsem se furt tomu bránil, a to je pořad, který se jmenuje Uchem jehly. Je to všechno v archivu, tohle. Uchem jehly, a to šlo taky nějak teďko na konci roku, a ten pořad Uchem jehly se dělá na takové zásadě, že jsou tam dva faráři. Jeden katolický a jeden evangelický. A ten evangelický zpovídá ty, které podezírá, že jsou katolíci, a opačně. No já je to, říkám to takhle proto, protože i tomu Dominikovi jsem, když jsme se bavili o těchto věcech, tak jsem, já vždycky o sobě říkám, že jsem spíš neznaboh, než znaboh, protože mám takové to svoje, ten svůj postoj k těm věcem, ale měl jsem za kamaráda třeba Opaska nebo Hermana Tyla, toho převora Tepelskýho, a byli to mý velký přátelé. A já jsem dokonce v jedné knižce cituju, ta se jmenuje Stařec a smrt. Takže já, a pak jsem byl, že jo, ten vzkaz je známý, a potom, že jo, ta zdivočelá země, teďkon jsou ten, v archivu je snad i ten bumerang, já nevím, co všechno tam je. A je toho dost, musím říct, no. Já potom ještě navíc v rádiu v tom Česku říkám ty svoje fejetony, ty tam mají taky. A teď koncem pro Svobodnou Evropu jsem natočil takový 4-dílnej cosi. Ani nevím, jestli to vysílali už, nebo to budou vysílat. A je to o tom, o mém životě a tak dále. Že jo? Takže jsem, já když to takhle teď vám tady říkám, tak dokonce jde na mě hrůza, co všechno jsem už na sebe vykecal. Tak já musím jít, já se vám omlouvám, ještě bychom si měli možná o čem povídat, možná, že byste měli i otázky nějaký, ale je to tak. Děkujeme moc.